Takže já vás vítám u dalšího dílu MXGP 3 a máme tu Itálii. Budeme ho odstartuju a budu o tom mluvit. Pokud se vám tohle, tenhle díl bude líbit, tak dejte like, koment, popřípadě, že zvolíte dislike, tak by byl rád, kdybyste napsali, co se vám na tom nelíbilo. Tak a jdeme se podívat na tu krásnou mapu italskou. To má zase zatáček. Uhni. To je moje místo. Taky zatáčky, tyjo. Ale líbí se mi ta mapa čím dál víc, jakože tady zrovna ta italská se mi líbí. Taky to má zatáčky, to je asi všude, ale ta italská, to je prostě bomba. To první místo je moje, kurňa. Tak v Itálii možná první místo nepokořím. Což je špatné. Hodně špatné. Pátý místo, to nechci, pátý místo si můžete strčit do prdele. Ještě předjedu. Čtvrtý místo, aspoň to třetí kurňa, kdybych měl. Třetí místo, super, pěkně jsem si ho vybojoval. Sorry kámo. A mám zase čtvrtý, do prkínka. Thank you.
Tak. Já si to třetí místečko získám já. Koši to. To možná aj teďka budu táhnout na druhý. A budu se snažit to tlačit na to první, ale ten už nevím, kde je. Takže budu se snažit aspoň to druhé místo si udržet. Bylo by to bomba. V Itálii bych nebyl první, ale druhý. Což by bylo docela průser pro mě. Protože já jsem byl všude, ve všech tratích nejlepší. Kurva. Ale to se asi nestane. Jak jste si mohli všimnout. Tam máme prvňáčka. Do prdele. Dělám triky a potom skončím strašně na piču. Někde zase ve vozovce. A mám zase za ty sprosté slovíčka, co vypouštím zuby. Ale ono to někdy nejde, protože ta kraxna motorka nejede. Pičo, vypal, já chci první místo. Nebo aspoň to druhý nebo třetí, vypal. Kradou mě místa. Uhni. Druhé místo je moje. S tím se brácho smíř. No ten už je v cíli. A já jsem taky v cíli a druhé místo je moje. Nakonec jsem ho získal. Což je obrovský úspěch. A teď to musíme zajet ještě jednou. A pokusím se to zajet na to podělané první místečko. To musí být. To musím dát. Dobré, jdeme na to. Nezdržujte. Uhněte, kurňa, taková kolize. Ty blbečku, s monstrem, co děláš? Devátý místo, to si nenechám líbit. To si nenechám líbit. Jabadabadu. Kurňa. A teď jsem to posral. Nesmím dělat takový pičoviny. No, 15. místo, to je výkon, to si můžu zatleskat, jaký jsem expert. Sorry, kámo. Sorry, kámo. Ta motorka jak blbne a do... Do pódia skočím. No tak sorry. Tak jste ochutnali.
nebo jak se tomu říká, jezdec skočil přímo za diváky, který mu fandili. Akorát by se stal úraz a to my nechceme, takže musíme dávat bacha, aby jsme zase nevylítli. Tohle je jenom hra, ale myslím, že kdyby to bylo v reálu, tak jsme minimálně do prdele, sakra. Já už ty triky dělat nebudu, já už to odmítám. A ještě k tomu, co jsem říkal, kdyby to bylo v reálu, tak bychom nejméně 3 lidi zabili, což by nebylo dost směšný, ani žádný takový. Nezachránili by to peníze, ale vězení, a to nechci. Tak. Druhý kolo. Musím se snažit. Wow, viděli jste to? 8. místo? To zní pořád dobře, ale pořád to není to první. Tyhle, ta motorka strašně hrabe, ty vole, já si ze mě prdel. Musíme vytunit. Piče, to není možný toto, tento díl snad nevydám. Kurva, 10. místo, to není možný. On to 9. Ani hovno. Do prdele, 10. místo. Jo, ještě poslední kolo vlastně. Já jsem si toho nevšiml. Tak, ještě to se šledat, co se může změnit. Kolo 9. Tak, teď máme poslední kolo. Tak teď musíme za to celé kolo získat nejlepší pozici. Já jsem trochu moc zabrzdil. Ano, teď jsem tě předjel. Co, vyškrávám se někam výš? Lepší motokáru. Do prčic! Jenom na 9. místo. To není možný toto. Jo, 7. místo. Pokoříme trojku. Pokoříme třetí, nebo aspoň nějaký vyšší než 7. Aspoň minimálně to 6. nebo nějaký. Nevím, jak nám to hodí celkovou pozici. A první už nepokoříme. Do prdele. Tak jsme dostali jaké místo, teď nevím, jak nám to vyšlo, ale myslím, že on byl první, takže to 7. místo, což je hodně špatný. Jo, celkově jsme třetí z těch dvou závodů. Celkově třetí. Takže super. Tyjo, já jsem dostal minus. Protože jsem skončil 7. Kurník,
Tak co bychom ještě mohli udělat? Jaké další? Španělsko máme další, takže se můžeme těšit na Španělsko bike. No, tohle ne. Prostě padinu. Tak jdeme trošku. Poladit. A to nic, to je na prd. O, barva, to je mě taky docela. A další barva. To je další barva, to je mě taky na prd. To mě taky naprat. To mě asi taky naprat. To mě taky naprat. Kurňák, který jsem tam měl. Tyhle. Kola. Michelin, knic. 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 Nic. Zásubůl. Co jsem tam přidal. A rims. To nechám. Takže jsou tam už aplikovaný. To nemusím. To nechám. Dáme si černý. Já tam hodím tyhle. To je vypadá líp. Já se musím podívat, jestli... No, to bude všechno pro dnešní díl. Takže pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, koment. Popřípadně, kdybyste chtěli, jak jsem zmínil na začátku, zdejte dislike, tak bych byl rád, kdybyste mi napsali, co se vám nelíbilo. A já se s váma pro toto video loučím a u dalšího dílu zase zdar.